Tak, dobrý den, já bych vás chtěl pozdravit u dnešního streamu. Dnešní stream bude celkově zaměřen na farmení Keystoneu, aby jsme měli potom na větší rifty. Takže to berte spíš jak takový relax. Možná skočíme i nějaké bounty. Chtěl bych jich aspoň 300 nafarmit. Takže uvidíme, jak to půjde. Už jsem to za Demon Huntera dlouho nehrál, takže... Uvidíme, jak to vůbec půjde. Že? Tak. Awaits you. By all that is holy, you see that enemy over there. Not ready yet. Darkness awaits you. Your fear betrays you. A worthy opponent. No to bude možná trošku zabíjení nevinátek, jo, díky tomu Paragonu vyššímu, ale... Jo. Hold, nějak se ty klíče nafarmit musí, no. A to jedeme na Turment 13. Too low. Chtělo by to nějaké bosíky aspoň. Sweet revenge.
behind me. A tak aspoň na farmy mají surky zrovna. Těch taky není nikdy dost. Do you want more? Tady poberem. The Rift Guardian has arrived. No. Klíče šardy a peč. Need to go back. Tak. Svým způsobem se na to člověk nemusí ani dívat. A ty legendárky, jo, ale... Tak. Impressive. Jo, kdyby náhodou. Tak. Ale myslím, že ani náhodou, takže první dva kousky. Ať to máme rychlejš. Sice snížím damage, ale hodíme nemesisky. Ať máme víc nemáku, že? Tak. You ready? Then your trial begins. Do you want more? No. Ten to nefali, může je docela zajímavější,
Je tady mnohem víc bosíků. Aspoň teda z toho začátku, tak uvidíme, jestli to vydrží. You won't survive that. Yep. Not ready yet. The Rift Guardian has arrived. Tak, spadl máme. Tak. The entrance would be. Takže. Šup. Enemies of the myth surround. Waiting. Feel my wrath. My hatred is too low. Not ready yet. No, tohle byla šťavnatá ulička. Waiting.
revenge. Ah, tady jsou. Need more time. I need more hatred to do that. Vengeance. Pěkně, pěkně. A, ah, to nebylo ani... Aha, to nebylo z čestí. Tak to jo. Tak, já vítám všechny sledující. Dneska máme takový hektický nebo oddechový. Záleží na každém. Diablo 3. Farmení klíčů. Jsou potřeba na velké rifty a tak nějak už podocházeli, tak ať se nezdržujeme potom farmením, tak to farmě dopředu zrovna teď. Když je prostor a čas. Vengeance. The Rift Guardian is here. Hatred. I am returning to town. Ach, šuprč. Impressive. Dochází, takže bych měl dokoupit. To je zase tady žibaba. Tady v tom městě. Thank you for coming here. There are many. Zeberem všechny tady tyhle potom. Tak. Greetings. Jo, tu je. Tak. Maybe you can find a use for that someday. I'm overburdened. Nope. Oh.
Ancient. Taky Ancient. Crusader. Jo, to se hodí. Ale hodíme do bedny. Embrace your power, and you will survive. An incredible feat! Not ready yet. Give me goodies. You want more? Become more formidable. To je one shot. Konečně využiju ty nemesisky. Your fear betrays you. Jo, jsou to rychlé levely. A místo jsem se mohl vykašlat, ale celkem se to jako očividně vyplatilo, že? Než padly dvě legendárky. Tak. Hmm.
legendary. Nic, nic, nic. Jup, tak ten si schovám. Možná dám ještě jeden nebo dva paragony, ale tady u toho to zase tak moc rychle ty levely nerostou. To je dobrá lokace, tady by mohlo být víc bosíků. Zatím je to jenom víc, víc beden. Not enough discipline. Až tu jsou. Schmeiß.
Nice, další level. Oh. Ale takhle na začátek. Pecka. Tak. Bleed, you filth. Ale goblin, hello. Feel my wrath. Tak tenhle byl šťavnatý. Padlo. Žádný goodies. Okay. That was just a taste. The Rift Guardian has arrived. A fine battle. Fortune favors the bold. Don't forget, luck always changes. What? I didn't even know I had that thing. Tohle vypnout. A nebudou se zobrazovat obrázky, co to je za item, aspoň to nebude zavazet, budou tam jenom texty. Ono to ve finále stačí. Ty obrázky nejsou špatné, ale... ono to ve finále tak nějak zavazí. Sweet revenge. Sure.
Chtěl jsem těch klíčů nazbírat 300. No. Přitom kolik jich padá, tak... Jestli dám tu stovku... Level, ale jsou to. To go back. You have proven your talk. Full. Ok, tak šup jsem s tím. 13, no. Unleash your power, champion. Mám těch surek. Dech jo ještě. Your fear betrays you.
of that. Darkness awaits you. Docela zábavné, jak ti goblini tu bývají často. Cože, další goblin? Aleluja. You won't survive that. První, který nebyl červený. Taste. The Rift Guardian has found you. Ono se to stejně rozebere rychle. Well done, champion. Nebesisky. Extra. Physical. Ale nechám si je, nebo nenechám. Nenechám. Mám lepší. Už špatný slot. Embrace your power and you will survive.
Jo. Feel my wrath. No, vždycky, když jsou ty kooperačky, tak je tak nějak víc co říct, pokud se mi píše v chatu. Takže klidně více pište. Bednička schovaná. You filth! Prázdno.
The Rift Guardian has arrived. No, přijde, když mám ještě štíta. I can't carry anymore. I am returning to town. Aha. The blood runs true. Hello there. What a steal. To je jedno, stejně mi to portne. Puzzle ring, ale... Tak tohle to je nádhera, ale... O tom žádná. Ringoška můžeme dát sem. A potom můžeme zajít aj Goblin Treasure. Ve více lidech, ať to má smysl. Brave the rifts and you will be well rewarded. Šup, bedinka. You won't survive that. No, tak nějak. Člověk stejně nikdy neví, co z toho padne z těch bedny. Takže se to opravdu vyplatí, no. Otvírat. Kromě toho, že je to do achievementu. Pro ty, kteří ho tady ještě nemají splněný. Tak. That was just a taste. Could we find more like that? A to byl klon. Jsem si říkal, že by se to googlo a nešel zabit.
Oj, to by se mohlo stát, že? Your fear betrays you. Tady jsme byli. Revenge. Returning to town. Excellent. Další? O. Zodiak. Nic tady. Sice jenom 20 keystoneů, ale už dva puzzle ringy. Parádička. A ještě vyhážeme ty blac. Ty Bloodshardy a bude. What a steal. I cannot afford that. Pravda. Stejně za chvíli zas naplní. Unleash your power, champion. Cože? Co zas goblin?
awaits you. Šup. Aha, tady nic není. Tak, ok, pěkně slepá ulička. O, děkuji za hosta, Míta. Díky moc, pane. A zdravím sledujícího. Momentálně se snažím nafarmit klíčky na rifty. Původně jsem si říkal, že bych jich dal 300. No, vzhledem k tomu, jak rychle to jde, tak... alespoň do té stovky. Jestli to vydržím. Protože je to docela BDS. To farmit jen tak. Já jsem si kvůli tomu vzal schválně i nemesisky, abych tady z těch pylonů získával nemáky k zabití. On měl to rychlejš, no ale... žádná hitparáda, čeče. Má to jedinou výhodu, aspoň trošku ty paragony jdou pomaličku nahoru. Tak. Takže je potom v plánu později na streamu dát nějaký velký great trick. Tak je nutné mít dost klíčů. Možná, že kdybych si vzal Wizarda s teleportem, že by to bylo rychlejší, ale tak... no. Zase tady mám větší damage. Jenom... už... jsem chtěl říct, že to nechce dávat bosíky, no. Tak, paráda. Třeba další patr bude na tom líp. Sweet revenge. I need more hatred to do that. Awaits you.
it, you filth! A ještě bosíky. Aspoň. Bože. Nice, stačilo to. Prakticky jenom ty ancienty si nechávám. Prime zatím nepadají tady na tomto. A nic menšího moc cenu už nemá. Tak. Jaká jinak takhle při pátku? Tady hnedka šťavnatý ze začátku, to je paráda. Víc takových přepadovek a budou ty levely rychlejší. More.
Aha, že by zase puzzle ring. Těch není nikdy dost. Jednou jsem takhle šel 15krát po sobě. Ale goblin. Už není. Konečně z něho něco pořádně opadlo. Kapláň, tady by jich mohlo být dost těch bosíků. No, většinou bývá dost. Feel my wrath. Jop. Můžeme se vrhnout na dalšího. Nice. Well fought, Nephilim. You look like you could use a new item of... Yep. Další puzzle ring. Tady to pro dnešek zapíchneme a zase příště. Ahoj.